Vyvrcholením cyklistických závodů v Dolním Povltaví byl závod horských kol Cross Country Ecor Cup 2006. Závod probíhal v Kralupech nad Vltavou, start byl na Lidovém náměstí a trasa vedla prudkými sjezdy a výjezdy v lesoparku na Lutovníku s převýšením cirka 80 metrů. Byl připraven 3-kilometrový okruh, který závodníci museli projet 7x, takže celková délka trati byla kolem 20 kilometrů. Soutěžilo se ve dvou kategoriích, cyklisté a cyklistky. Nejlépe si vedl Petr Tatíček z Prahy, který absolvoval trasu za 55 minut. Druhé místo si vybojoval Jan Bulín a třetí David Maraček.